když jdeme kolem. Čau, já jsem Voodoo Airway a dneska tě naučím, jak dělat beaty, co mají bounce. Každý, kdo u tohohle beatu bude cítit chuť rapovat nebo tancovat, tak samozřejmě může. A uvítám, když se u toho rovnou natočíte na svý Instagram stories a označíte mě. Jsem Voodoo Beats Airway a když to bude dope, tak to mega rád repostnu. Tohle Slayer triko, co mám dneska na sobě, mi dala Akadraka. Big up. Všechny zvuky, co budu dneska používat, můžete koupit na www.voodoo808.com. Díky vám všem, kdo se koukáte a kdo mě supportujete. A pojďme se vrhnout na ten beat. Let's go! Začnu tím, že si dám BPM na 77 a půjdu do mýho drum kitu Friendly Ghosts. Vezmu tady tu Hell 808 a přidám Haunting Hi-Hats, klasika. Yes. Přidám rims, jdu do složky rims a vemu si tady ten rim, ten používám rád. Jmenuje se The Thing. Yes, běž pryč. Tak. Oh shit. Ne, dám to jenom takhle. A teď jdem do mýho one-shot kitu. Friendly Aliens, který si všichni můžete koupit. A jdem do složky Keys. Vyberu si tady to piano, který jsem naschládal úplně dolů, aby ho člověk nemusel moc dlouho hledat, prostě jdete dolů do té složky a tam je. Mega rád ho používám. Tak a zkusím rozjet nějakou melodii. Tu Airway dám zatím pryč. Dám Command A, Alter, dám to asi takhle nějak, to upravím. Dám Command A, tím si označím všechno a dal jsem Command šipku dolů. To piano mám na 4, trošku jsem ho stlumil, aby tam byl prostor i pro jiný zvuky. Přidám Fruity Parametric EQ 2. Jo, a tohle změním. Já z tohle chci. Teď upravím tohle. Dáme prostor i jiným zvukům než jenom té melodii. Téhle části se říká mixing. Miluju tady tu western Key 5. Kopíruju tohle, dal jsem Command A, držel jsem Shift a přetáhl jsem to a trošku jsem to prodloužil. Teď můžeme tady ty hi-hats prodloužit. Oh shit. Myslím, že někdo půjde do vězení za tenhle beat. Oh.
Dejte mi vidět do komentářů, jestli je tenhle beat něco, co vás baví, nebo jestli vůbec. Myslím, že nikdo moc nejste zvyklý na BPM 77. Určitě to zkuste, má to něco do sebe. Na master dám Fruity Soft Clipper. A tu čtyřku ještě slumím. Yes, úplně slyším na těch hi-hats, jak to dělá přesně to, co jsem teď za beatboxoval. Někam to tam dáme. Naučil jsem se novou věc, kterou rád vás taky naučím. Dávám Alt-U, tu teda tohle používám vždycky, ale to ještě není ono. Tohle si označím. Tady ty spodní dáme takhle třeba. A teď dávám Alt-R. Tak. No jasně, tak tohle ne. Označím si tohle. Tuhle část, že by... Jo a vezmu si takhle dvě, dám pryč. To zní dobře. Teď to celý označím. Ne celý, jenom tady tu part. Tak označím, držím shift, přetáhnu ji a znova a pustím to. Yes. A teď ta nová věc, co jsem se naučil. Rozkliknu si tu hi-hat a kliknu na resample a pak kliknu na stretch. Třeba už jste to někdo znali tady to, ale já jsem to dlouho neznal. Jako dělám mít fakt docela dlouho, třeba, jak dlouho? Po 14. 13, 14 let. Byly části, kdy jsem nedělal beaty. Byla taková doba, ale snažím se tomu věnovat pravidelně, prostě většinou whatever. Ale třeba za 13, 14 let jsem vůbec nevěděl, že jde takováhle věc udělat, takže i já se furt něco novýho učím a rád vás to takhle naučím pak. Kdo nevíte, co se stalo, tak vám to dám poslechnu. Takhle je to na stretch. Aha. Udělá to trošku jiný efekt na ty hi-hats. Ne vždycky to funguje dobře, ale je dobrý to dělat, protože tady ty hi-hats, co jsou níž, tak kdybych neměl to stretch zaplý, tak i ten zvuk by, čím by byl níž, tak tím by udělal takhle, má stejnou dílku. A kdybych to měl na tady tom resample, tak ten zvuk čím je níž, tak tím je delší. Aha, ok, tak už vím, co se tady děje. Teď to jde. Yes, ten zvuk by byl další, to je jedno. Prostě dáme si to na stretch. Slyšíte ten rozdíl? Ještě jdu na tu čtyřku, trošku ukrojíme tady z těch low mids. Tady máte vždycky popsaný, o co se jedná. Tady jsou low mids, aka hlubší středy, tady jsou basy, tady je sub-bass a midle je někde tady, středy, takže ten my potřebujeme, ale nepotřebujeme moc treblu ani basu. Dáme prostor 808. Yes, tohle zní líp. Ještě tam slyším tohle.
Aha, jasně. Alt U. Accept. Dvě vezmem pryč. A ještě musíme na ty aeroid vypnout use loop points a dát cut self v nastavení. To byste měli dělat vždycky podle mě. Teď si držím command a když jsem tady na to, světilko. Dám to takhle nějak na mono. A klikám znova a pustíme si to celý s tou melodií. Hi-hat s tlumem, ať tady kneřvou. Jo, takhle to má větší bounce. Boholíme úplně všechno. I 8-way. Já jsem tady crazy. Asi spousta vás říká, oh, pane bože, co děláš? Strašně to řve, kámo. Měl bys na to celý dát kompresor. Ne, já to voholím jak prase. That's the way. Zkusíme ještě nějaký další zvuky. Jo, zkusíme tohle, takže command C, command V. Dám to na 4. No jasně, nám tam chybí gross beat. Dal jsem ho před ten equalizer, i když je to celkem jedno, si myslím. Do you want to? Jo, jasně. Dal jsem Voodoo 808 White Magic Gross Beat Bank, který funguje skvěle i takhle na nižších tempech, jako je 77. Ty hi-hats moc řvou. Ne, co tohle? Nevím. Ne. Zkusíme Lil Ant One. Nemáme správný zvuk. Ne. A tohle dám vejš. Aby se to takhle nekurvalo ke konci. Yes. Na tu melodii dám ještě Fruity Compressor. Ještě budeme asi přidávat gross beat. Přidám Gčko. Jenom G. Gang. Nejsi gang. Jo, a tady to celý označím. Nejsi gay? Nebo nejsi gang? Co jsem říkal? Tak. Oh shit. Zkouším prostě nový věci s tou melodií. Dám command Q. Ne, zpátky. Nedám to. Dám command A a šipku nahoru. Smažu tohle. To mě baví mega.
Tak, co jsem právě kliknul, ne, nechci to uložit. Nevím, proč to vždycky, jo, tady nějaký zvuk další, whatever, zkrátíme to. Zkusíme to bez těch 808. Bez těhle zvuku. Jo, tohle nám tam kazí, tohle pryč. Jo, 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 jo. Něco je tam blbě. Tak si poslechneme ty tóny, jak zní spolu. Jasně. Aha. Jo, mě nebaví tady ta druhá část. Dobrý, command A, zkusíme třeba tohle a dám to o oktávu níž. Ne, a mě ani nebaví sakra, mě nebaví ani tohle, takže takhle command A. Občas je lepší takhle to hledat chvilku. Vy to vidíte živě, jak ten proces probíhá. Nebojte se s tím strávit klidně trošku času víc. Když to prostě nezní dobře, tak nemá cenu od toho odcházet. Jo, a zkusíme. Tak co takhle? Ne, není to ono. Ta melodie není dobrá. Ty drums jsou v pohodě, ale OK, tak co udělám je, že dám command C, jdu do patternu 2 a celý jsem si to tam dal command V. Znovu, takže jakýkoliv změny aranže udělám tady, tak neovlivněj tu jedničku. Zkusíme nějakou lepší melodii, protože tohle je lame as fuck. Vůbec tomu nevěřím té melodii. Takže pattern 2, dám command C, command V a poslechnu si to. Možná ten gross beat k tomu nesedí, možná bych měl vybrat jiný preset. Nevadí, zkusíme novou melodii. No asi, tohle zní debilně. Nebo znělo, to co jsem dal pryč. Dobrý, dobrý, tak jo. Označíme a jedem. A kdo slyšíte, tak je to z nějakého důvodu. Dáme to víc doleva. Yes, to zní fajn. Tak a klikám pan. No jasně. Takhle to zní v pohodě. Nebo to dáme na 4. A teď gross beaty trošku změníme. Tak jo. Yes, a ještě. Změníme tu melodii, změníme ten zvuk. Au.
a refrujte parametric EQ. Oh fuck, ne. Tvarujem ten zvuk podle toho, jak potřebujem. Vlastně to baví. A ještě na to přidáme Fruity Reverb 2. A preset, large hole, jako vždycky. Dám to v oktávu níž. Tak a teď celý command A. Přetáhnu to takhle sem. A o dvě oktávy vejš. Tak to zní fajn. Katnu tohle pryč. A možná, jako ještě furt to hledáme, ten sound, ale myslím si, že to bude dobrý beat. Protože ten bounce a to BPM, tam všechno je, jenom už potřebujeme dobrou melodii. Tenhle zvuk bude znít dobře, když ho dám na nějakou nízkou oktávu, třeba C4, C3. Ještě níž. Oh shit. Dám ho na 9. A ve Fruity Parametric EQ mu seberu sub bass, aby se mi netlouk s basama. Jo, a teď, nevím, třeba takhle ho necháme. Tak, a teď ho dám hodně do stran. Ale dám na něj Fruity Compressor. Yes, aby nám nějak šíleně tady nedělal bordel. Jenom takhle dodá atmosféru. Nice, tady z toho udělám loop. Bomba, vypnu use loop points a cut self. Zapnu. Nice. A tady dám clone. A zkusíme ještě něco kratšího, třeba tohle. Furt hledám ten finální zvuk. Jo, tenhle zvuk je moc dlouhej, on se taky jmenuje long, takže na out dám úplně doprava a uvidíme, jak je dlouhej teď. Trošku oslumím. Dobrý, tohle dám pryč. A sladíme airway. A tady ten long key dáme na chvilku pryč. A kde máme to airway? Tady. Na C8. No co kdybych zkusil třeba tohle? Ne, dám to taky níž. Aha, a tady máme, to jsem snad v panu. Jsem snad v panu, prostě, co, kde to jsme? Note pen, no jasně. Tak to je crazy. Když se jedná o 808, tak bych by neměla jít takhle debilně do stran. To se občas stává, je dobrý, si to, jako když si toho všimnete, tak je to fajn, protože to pak může trošku dojebat ten beat. Ty 808 by neměly jít do stran, to by měly být ve středu. To je důležitá věc podle mě. Dělá to takový divný efekt. Měl by být na mono. Jsem high jak kimono. Na mono, dám to na mono. High jak kimono. OK.
Ethnic. Oh shit, trošku to bolí, ale zkusíme. Sladíme to? Nevím, jestli to tam dám. Dáme to jenom takhle hrozně nízko. To se nemá cenu. OK, tak ještě se s tím poperu. Fruity Parametric EQ. Ten treble dáme pryč. Nice, už to neruší. Let's go! Nice, to mě baví. Takže ještě potřeba přidat melody. Jdem zase do Friendly Aliens One Shot Kitu by Voodoo 808. Do složky Keys. Zkusíme tohle. Ne. To je to stejný. Co třeba tohle? Yes. Dal jsem normalize. A jak je tady ten efekt? Tak ten mám na 17. Na 17. A seberem tomu sub bass, bass, treble. Přidáme Fruity Param... ne, Fruity Reverb 2. Large Hall. A ještě bych to mohl dát trošku víc do stran. Takže dáme... Teď to nemůžu... Jo, Fruity Stereo Enhancer. Four Strings. A tu 17 dám víc do stran. Tohle je stereo, tohle je mono. Tak a ještě to trošku srovnám, protože mi přijde, že ten nájezd je jakoby moc pomalej. To zkusíme. Já to zní v pohodě. Takže dám paten 2, klikám druhým tlačítkem, pravým. Předák jsem si, klik jsem si na tu 808. Teď držím shift a klikám na ethnic, tím jsem si označil všechno. A teď je mám tady, držím shift a přetahuju. Teď jsem přetáhl nějak blbě. Damn bro. Jo, asi já to mám takhle. Tak, držím shift, přetahuju. A tohle můžu smazat. A pustíme si celý beat. Jenom, jo, tohle skopíruju. Dám command B. 4x takhle, 5x třeba. Whatever. Tak. A jdem na to. Jo, aha, on nehraje ten zvuk, takže... A pak to rovnou začne hrát. Ne, to by mělo být. Jasně, tady ten nájezd je důležitý, kde bude. Neměl by být ten tak random tady posazený. To by mělo být tady. Nebo takhle? Jo, třeba takhle, na konci. To by mohlo jít. Jo, jasně. Jdem na master, klikám sem pravým, ne, na slot 2. Dám Fruity Multiband Compressor, gain na nulu, gain na nulu a jenom tady ten středový midband dáme takhle gain nahoru trošku, aby přesahoval. Tohle nepotřebujeme, takže ať se nám to sem neplete. A jestli vidíte tady ten
zvláštní obdélník. Koukejte, co s ním dělám. Zkusíme takhle. OK, tak teď jdu sem do mixéru, klikám pravým na Fruity Multiband Compressor, Create Automation Clip, jdem zpátky do playlistu a zapnem si, kde to má začít. Kdo koukáte vždycky, tak už znáte tady tu věc, co já dělám. Je lepší, když to má takovýhle nájezd. Nepamatuju si, že bych se tady to učil někde, jako je to něco, co jsem furt přemýšlel nad tím, jak tenhle efekt udělat, a ten Fruity Multiband Compressor mi přijde jako skvělý způsob, jak toho docílit, a dost dobře se dá ovládat přesně ta range, jako odkud kam to jde, to vidíte tady. Jo, třeba takhle. Takhle. Jo, dobrý, tak jo, tak si označím všechno tady to. Vemu si tušku a zkusíme. Jo, tak třeba takhle. Ne, ale teď jak to slyším, tady ty nájezdy, tak to vůbec nefunguje, jak je mám. To vůbec nezní dobře. To je nějaká chyba prostě. Nebo jestli tady začal nějaký moc brzo. Tohle ne. Tak si to pustíme celý voznova. A já pomalu začnu hledat můj producer tag. Tak co? Jdem to pod tímhle. Yes, mám to. Přetáhnu to sem. Čumí celý rok. Čumí na mě celý blok. V ruce držím Glock. Ne, to nebudu říkat. Voodoo 808 on this beat, bitch. Ej, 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 ej. Baví mě to. Je to banger. Podle mě je to banger. Dejte mi vidět do komentářů, jestli je to banger i podle vás. Jestli ne, nevadí mi to, jestli jste v mém gangu, jestli to cítíte taky, mám radost. Já zfíluju to. Co třeba takhle. Jasně. Jo, takhle. A tenhle zvuk by klidně mohl být víc na hlas. Poslechneme si to s ním. A mohl by dokonce být i na začátku tady toho, že jako součástí té melodie. Já vím, co udělám. Já katnu takhle každou druhou. Nechám to takhle. A prodloužím tady ten ethnic strum. Takže dám ho ještě takhle jednou, ale teď o oktávu níž.
poslechneme si, jak to zní. A dám ho... Voodoo 808 on this beat, bitch. Tak to vůbec nebylo slyšet. Voodoo 808 on this... No, jo, on zní dobře. Třeba mi nemusel být takhle potichu. Tak já teda dám oboje na max. Tady to slumím. Voodoo 808 on this beat, bitch. To zní dobře. Shit. Tady to prodloužím. Ne, ten turim dám pryč. No a furt tady ty efekty zní debilně, ale ty jsou na jiném místě, než by měly být. Buď by měly být nějak na tom nájezdu a rozjet celý ten beat, ale zase tam překáže i v té melodii, podle mě. No, překáží to tam mega. Co takhle? Voodoo 808 on this beat, bitch. No, nevím, ty jo. Nebo je to tam moc často? Možná. Jo, a tady na ten Voodoo 808 on this beat, bitch, ještě dám in takhle. Taková věc, co jsem začal dělat. Voodoo 808 on this beat, bitch. Yes. Tak, takhle. Takhle nějak. Aha. Sem. Tam nefungovalo vůbec. Tak to takhle. Hele, já to dám vždycky tady na ty tmavý a nechám to bej. A dáme větší ozvěnu na to, takže ten reverb klidně ohulím celý. Tak, a víc zostrat. Já nevím, co takhle? Voodoo 808 on this beat, bitch. Jo, to je v pohodě. OK, nechám to takhle. Nice. Tady ten beat tag můžu klidně přesunout někam jinam. Ještě takhle třeba sem. Takhle, jak bude ten drop. Ať to tam není každou chvíli, je to pak jako ty rapery moc nebaví poslouchat. Dám to sem. Voodoo 808 on this beat, bitch. Nice. Takže command A. Oh shit. Cancel. Dám save. Command A. Málem se mi to smazalo. To byla velká škoda. Jo, baví mě to. Podle mě má tenhle beat celkem velký balls. Dejte vidět, jestli si to myslíte taky. Dám tohle i do stories. Běžte na můj Instagram, klidně napište mi, pošlete mi beats. Nebo běžte na můj stránku, kupte si drum kits. Nebo whatever, nebo to nedělejte. A dejte mi vidět v chatu, jestli jste na premiéře. Právě 13.04, neděle, za pár hodin tady ta věc vychází. Rychle to sestříhám, rychle k tomu udělám náhled a půjde to ven. Takže to je fresh as fuck. Díky všem, kdo jste koukali. Jste skvělý, máme hotovej beat, který má kolem 2 minut. A dá se z něj udělat klidně 4-minutovej. Stačí, abych udělal command A a command B a měl bych 4 minuty. Ale to mrdám. Takže máme 2-minutovej. To stačí akorát.
dejte mi vidět, jak vás baví a mějte se hezky. Čau. You should have been